Ještě podporuje Čišovský. Čišovský dostává přihrávku a je z toho druhý gol Plzně. Marián Čišovský dává svůj druhý gol v zápase, tak střelec utkání. Jestli se nepletu, tak první gol levou, teď pravou, obě fantasticky vyřešené situace. Rozhodl se pro přidávku na Koláře, Čišovský se vysunul na hrot a dostane ještě jednu příležitost a dává gol. Sikličku, centr pravou nohou, Kolář, tady je Ševit, ne, to je Marián Čišovský a to teď vede 1-0.